Dobrý den, dámy a pánové. Dneska tu máme tohleto obíčko a dneska se taky dostaneme úplně na konec tohohle obíčka. No a nezapomeňte zanechat like a odběr. Samozřejmě čekněte těchto videí víc, jako ostatní třeba budu dělat. A my jdem na to. Nebudu to tady, že jo, zkracovat. No a takže zapneme si tu hudbu mezi tím, jsou tu lagy, no skvělý. Dobrý, no a já už to nebudu dál kecávat, užijte si video, můžete si vzít něco pití a já jdu na to. OK, netrolej. Skvělý. Vzpomínám, že netrolej. Jsou lagy. Počkej, já zkusím, jestli mi jdou valhopy. Tomhle lakování nejdou, no, skvělý. Takže nesmíme podlehnout trolení, co tady týpek trolí, takže dám plánem B. Skvělý. Jdem nějak nahoru. Let's go. Jsme tu úplně skoro nahoře. Let's go. Se mi to moc nalaguje. Ne. Tak teďka, finální, mi to nesmí lagnout. Tak jo, poslední. Já myslím, že tam to bude jako prostě na přeskačku. Takový na konci. To je typka, která možná spadne. Pojď. Tak to bylo hodněkrát. Pojď. Jo, jsem winner. Let's go. No way, no way. Víte co? Já to jdu trochu potrolit týpka. A takže, jak jsem říkal, nezapomeňte zanechat odběr a like. A zatím čau.